Ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikuna, vítám vás tu dalšího pokračování ze hry 7 Days to Die. Než se do toho ale vrhneme, menší poděkování. Tímto bych chtěl extrémně poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit moji tvorbu. Je to neskutečný, děkuju moc krát a je to brutální motivace k tomu natáčet nový a lepší content. Také bych chtěl poděkovat vám všem za vaše odběry, lajky a komentáře u minulých videí a zároveň bych vás chtěl poprosit o like a koment pod tímto videem, protože vaše odezva je pro mě neskutečně důležitá a pomůže to videu v YouTube algoritmu. A v neposlední řadě navštivte můj Discord, který najdete v popisku videa, kde jsem se za vaši podporu rozhodl vám každý týden darovat nějaké Steam klíče. Tohle bude všechno a užijte si video. Tak já vás tu vítám zas u videjka, ne streamu. Já poslední dobou jedu i docela streamy, takže kdo neodebíráte, odebírejte, ať vám streamy neutečou, můžete koukat. Každopádně jsem zase jel něco málo za kamerou. Dneska nás čeká stěhování za Jen, nebo ne stěhování za Jen, ale prostě cesta za Jen. Já jsem se rozhodl, že se nebudu stěhovat odsaď, že tady věci nechám, protože tu mám vlastně tady i Horde, vlastně Blood Moon bázi, Horde bázi, kterou nechci přestavovat do novýho a ačkoliv je Jen jako hromadu kilometrů daleko, kam dneska prostě jako pofrčíme a bude to docela sranda, doufám, že tam povede nějaká normální cesta, tak se tam nechci stěhovat. Já se rovnou vydám na cestu. Já si u sebe nechám prostě jenom svoje typické věci, vodu, nějaký žrádlo. Jak vidíte v inventáři, mám vycraftěný SMGčko, to jsem dělal vlastně za kamerou, ještě i před streamama. Padla nám M60, machine guna, tu máme, mám tu autoshotgunu, která nám padla, padla nám Emberwood Sentinel, což je prostě legendární sekira, tak jako máme katanu, ale já ji používám jako místo normální sekiry, protože kásí perfektně dřevo. Máme steel pickaxe pětkovou, která nám padla, stejně steel shovel pětková nám padla. Impact driver pětkovej nám padl a nail gun pětkovej nám padl, protože já jsem teďka dělal vlastně Blood Moon 21 v offscreenu, jel jsem si ho sám, abych si to prostě jako vyzkoušel, jestli je to OK. Už nám chodí bomber zombíci, takže prostě ty velký hovada. Já si odsaď vemu jenom benál, protože ten na cestu budem potřebovat, jinak tady můžu teoreticky úplně všechno nechat. Já vlastně nic z tohohle nepotřebuju. Já vlastně potřebné věci mám v dronovi a v sobě. Jo. Jídlo, pití nějaký mám, tohle je na prodej. Už jsem našel i nějaký AP, teda našel, dostal jsem z questu, vlastně jako odměnu za quest, Robotic Turret Ammo, máme tady nějaký prachy, léčení, jo, se vším všudy. Žrádlo by nám mělo stačit, plus si myslím, že tam toho dost najdeme. Já jediný, co bych udělal, je, že bych si vycraftil storage. Nevím, jestli steel, já už můžu vlastně craftit steel, takže teoreticky si můžem udělat prostě třeba tady 4 steel storage, který si uděláme u Jen vedle, venku, a tam vlastně si budeme vyhazovat jako loot, co tam nalutíme, který si potom přivezu vlastně vždycky domů. Bude to teďka fungovat tak, že ono, když se podíváte na questy, vlastně ani ne tady, já teďka nevím, kde jsem to našel, jo, tady. Tady, když se podíváme, ono mi to tady ale nevypíše, že jo? Ne, tady předtím bylo vypsaný, kde já jsem to viděl, ty vole. Tam to někde bylo. Jo, tady. Že tady to máte vlastně, že potom, co zkompletujete 10 questů u tradera, tak se vám otevřou speciální joby, což vám odemkne quest opening trade routes. Což je quest, který vás navede k dalšímu obchodníkovi. My se snažíme dostat až k Joelovi, který je vlastně poslední, je v tom biomu, tedy on je ve Wastelandu, jo. Je nejlepší na prodávání armoru, ale je ve Wastelandu. A já ve Wastelandu chci začít stavět naši bázi, která bude jako už naše kompletně. Bude fungovat jako naše báze a zároveň jako Horde báze. Jo, což znamená, že už to bude dva v jednom, nebudeme mít samostatnou v Blood Moon bázi. Mně se to nelíbí, já to chci žít jako takovým svým způsobem. Já mám rád, když mám prostě bejsku, kde si můžu kraftit věci a zároveň je obsetá různýma pastičkama, věžema a tak podobně, které právě fungují přes ten Blood Moon. A samozřejmě tam budeme mít jako nějaký Blood Moon Point, kam my prostě vylezeme, nejjednodušší cestu si k sobě prostě vytvoříme přes nějaký trepky a tam budeme fungovat, ale bude to jako součástí té naší báze, ale tu chci stavit až v tom Wastelandu. Což znamená, že nás teďka čeká prostě Spine Forest u cesta do
Burn Forestu, tam uděláme 10 questů, to nám otevře cestu do desertu, tam uděláme 10 questů, pak půjdeme do snow biomu, prostě do sněžného, tam uděláme 10 questů a to nás vrhne do Wastelandu. Já bych ten Wasteland mohl najít jako rovnou. Já to chci ale udělat přes ty questy, protože mě to prostě baví a questy jsou prostě odměny a XPčka zadarmo, takže 100% to uděláme přes questění. Ve Wastelandu, jakmile se tam dostaneme přes, takže nás teďka čeká 30 questů u třech různých obchodníků a jakmile se tam dostaneme, tak ve Wastelandu už začne budovat bázy. S tím, že já se vždycky na Blood Moon budu vracet semka, protože poberu prostě jak kdyby všechen loot od toho obchodníka, kde budeme, vrátím se semka, tady se vyhážu, vycraftím nový věci, co budou potřeba a pojedeme dál. Přidal jsem spoustu nových modíků, já mám fakt rád se Vendisco namodovaný. Takže když se tady podíváme do skillů, tak si můžete všimnout, že jich je tady o hromadu víc. Za prvý máme tu nový vehikly a to, že se nám přidali všechny starý vozidla, který ve hře byly, takže máme tady nový bicycle a zároveň, když se podíváte, tak tam je česí i starýho, takže my si můžeme vycraftit i ten úplně starý bike. To já potom používat budu, protože já ve své bázi chci obrovskou garáž a mít tam co nejvíc aut to půjde. Když se tady podíváte, co se týká vehiklů, tak tady máme hromadu partů, ale těch aut, co tu je novejch, to je to nejdůležitější, jo? Když se podíváte, tady box truck, je tady BRDM 2, je tady Bugina, je tady Charger, je tady Cruiser, jo, jako motorka. Je tady letadlo, je tady Duster, takže si uděláme ve svý bázi nějaký třeba menší letiště, nebo tak. Já prostě miluju velký stavby, takže kdo má rád stavění v 7 Daysku, tak si to užije, budu z toho dost pravděpodobně buď streamovat vždycky to stavění, anebo to budeme dělat formou nějakýho, že vám pustím nějakou no copyright muziku, a hodíme to jako timelapsík. Jo, Genixko prostě. Jo, Hoster Truck. Hot Rody tady jsou různý. Jo, je tady těch aut miliarda, vidíte, helikoptéra, jo, prostě vojenský auta. Marauder tady je prostě. Humvee, jo, těch aut je tady mrtě. A vidíte, je tady ta i ta old minibajka. Stará motorka, starý Jeep. Stará gyrokoptéra, starý kolo, to tady taky je. Jo, je tady old semi, Já bych z těch aut potom chtěl jako co nejvíc prostě mít u sebe na bázi, takže budeme stavit nějakou obrovskou garáž. Jo, čeká nás toho hodně a co se stavení ještě víc, no ale já to nebudu jako zdržovat, sednem na motorku. Hodíme si Questiandos, aktivujeme si Questiandos. Jo, ještě jsem si sáhl mod na to, že se vám automaticky vypíná pec nebo cooking pot v momentě, kdy to dokraftí to, co má, nebo v případě pece, kdy to dodělá materiály, který do toho dáte. Tak šupneme si tady hromadu benálu. I tu vidíte, že tohle má mrtě inventáře, on má mrtě inventáře. Ty auta, co semka jsem teďka přidal, ty nový, tak ty mají inventáře trošku jinak udělaný. Nevím, jestli to kopírujou z těch normálních aut, protože to by pak znamenalo, že možná budeme mít zvětšený, to uvidíme. Každopádně já jako budu využívat na cestování primárně normálně naše vanila věci. Ale chci pak mít prostě ty autíčka na projížďky a tak, takže já se teďka jenom podívám do questů a zaktivujem si Opening Trade Roads, toggle active, tak. A mělo by to být 4 km tamhle tím směrem. Stáhl jsem si mod i na to, aby naše vozidla byly o něco rychlejší, protože jak je to pomalý, tak se s tím cestuje fakt blbě. Máme tu mod na bossy, no, různý minibossy a tak. Tohle tady ale nemůžu nechat nevykraftěný. Super. Rozumím, budeme mít co prodat gen. Tak, já bych to nejradši chtěl vzít jako po cestě, protože cesty nám nebudou ničit motorku a nebudu vyjíždět do žádných děr. Ale vidíte, jako ta ovladatelnost je jako furt celkem sranda, jako dá se tady s tím smykovat jak prase. Tady vidím cestu před náma. Takže teoreticky na něj, když vjedem, tak bychom se pak mohli dát doleva. Yes. Ježiš ty vogo, ty smyky na té motorce.
jako ten handling je takovej, kámo, uklidni se. Ta motorka fakt valí, jo. Když dáme turbo, tak čumte na to, jak valíme. Njón. Tohle je ale nebezpečný, jak se ty auta spawnujou až jako blíž. Tak je to jako s tím turbem trošku neten. Já koukám, že nějaká cesta tady vede. Vidím nějaký městečko před náma. Ale nám je město jako Putna, protože my budeme potřebovat až ještě do dalšího města o něco dál, jo. Otázka, jestli to tady po něčem projedem. Jestli to tady něčím projedem. Tady nás to bere do pryč. Já to zkusím otočit a prostě to hold vezmem jako trošku přes přírodu. Já vám to tady nechci moc skipovat, protože jako cestování jsem v Let's Play jako na video moc neměl. Takže jsme jako nějak extra necestovali. Uvidíme, jestli najdeme nějakou třeba přírodní cestičku tady zprava. Protože by to bylo jako fajn. Doufám, že ty hory půjdou nějakým způsobem obět, když ta motorka je super, ale... Hele, tady máme nějakou cestu, co vede... No tak tady tohle si jedu normálně z kopce, protože tohle bychom se rozjebali. Každopádně lidičky, dolů do komentářů mi můžete psat nějaký nápady, co byste chtěli vidět. Jo, já hlavně potřebuju, abyste mi říkali, jaký styl videí se vám líbí, jestli víc jako prostříhaný videjka. Jo, jak třeba ty looty dělám, že prostě jenom zombíky, nebo chcete vidět celý procházení baráku. Je tamhle na konci zatáčka doleva, je tam na konci zatáčka doleva. Takže já potřebuji vaši zpětnou odezvu, jo, takže nebojte se dolů psat komentáře, co chcete vidět a tak, protože já to, samozřejmě mě to baví hrát extrémně, ale chtěl bych vidět, co vy chcete vidět, abych vám pak jako nevystřihoval nějaký důležitý části, abyste nepřicházeli o content, který chcete vidět, jo. Oj. Je to furt Pine Forest, ale už je tady mlha jak v Rici. Koukám, já potřebuji se dostat dolů a tady už další zatáčka doleva nevidím, takže to tady střihnem. Projedem to tady lehce městečkem. Už je to jenom 1,9 km, takže jsme tak nějak jako v půli cesty. Tyjo, ty města, jako má to do sebe, když něco takhle jako projíždíte. Já už jsem chtěl říct, že mám pocit, že tohle je obchodník. Ale to spíš vypadá jako zamčenou lokaci. Jako já bych to chtěl brát po cestách, jako abych měl otevřenou nějakou jako rovnou cestu k tomu obchodníkovi od našeho obchodníka. Ale to se bohužel jako nedaří, protože ty zatáčky jedou brzdě, kámo. Jako ten mod na ty zrychlený vozidla je super. Protože jako to cestování vám to trošku zkrátí. Tak tady je nějaká cestička, ale to zase nevede tam, kam my potřebujeme. Já se potřebuji dostat doprava. Furt jsme v Pine Forestu, jo. Ale tady, tady už přejíždíme. Burn Forest. Ještě nám to splnilo challenge. Já mám spoustu challenge jako splnění. Dobrý je, že když je doděláte celý, tak si pak k obchodníkovi můžete jít pro... Proto co tady tohle máme? Jo, když udělám nějaký honey. Burn Forest. Dostaneme nějaký XPčka, to je super. Ježíš, tahle lokace. Já se těším na to, až budeme tady tu lokaci jako projíždět questama. Questy by teda podle toho, co jste mi psali dolů do komentů, měly být sdílený, což znamená, že když máme tier 5 questíky předchozího obchodníka, tak i Jen už by měla mít tier 5. Jo, což znamená, že pro nás super, protože já chci dělat už tier 5, nechci dělat tier 1 questy. Od začátku prostě začínat někde. A aspoň budeme mít prostě 10 tier 5 questů na to, že to budeme muset udělat. Tudma ne. A navíc já jsem zvědavý na budovy právě tady ve spáleném biomu, že jo. Hele, ona je 700 km tamhletím, teda 700 metrů tamhletím směrem, kilometrů, to bych nechtěl jet. Takže to vememe normálně tady na Hulváta. Přes ty tady různý cestičky. Vidíte, jak jsme odhalili tři další města, jo. Jedno, druhý, třetí.
a teď budeme dost pravděpodobně výjíždět do čtvrtého města, ve kterém bude už, hele počkej. Jo. Já totiž z toho potřebuji dostávat medíky, takže bych to měl začít sbírat, kde mám motorku, tady. Má barvičky, že se jako, že ladí. Každopádně wow, jako jsem rád, že jsme konečně změnili prostředí, že to teďka bude jako větší prdel. No, naše taková provizorní báze bude prakticky obchodník, kam budeme jako jezdit, taky náš provizorní domeček bude právě naše Jen, krásná, milá, super Jen, tady. Hezky zaparkujem a jsme tu. Já si tady vyhážu, kde mám drona, tady mám drona. Ale on to není v dronovi, ono je to v motorce, že jo. Jo, já si tady vyhážu ty bedínky. Nejblíž, jak to jen půjde. Jo, takže až na silnici, OK. Ale vyhážu si tady tyhle tři krásné bedny. A do nich pak budeme vyhazovat právě jako různý building materiály. Vidíte, že ten storage je jako obrovský. A dost pravděpodobně jsem ani nepotřeboval 4, ale materiálu doma máme potom dost. Já se stejně pak budu stavovat domů před tou další. Tohle si rovnou vezmeme, prodáme to Jen, když už tu jsme. A dobrý den, paní Jen. Questmarker je tady, ale my si musíme promluvit. Hello! Čau, Jenny. Crafting skill magazine bundle, gimme. Vegetable suit, gimme. Podíváme se ti. Já můžu rovnou? O kámo, že bychom si dali třeba jeden, dva questíky v tomhle biomu a rovnou jsme se vrhli na trade routes, to by nebylo vůbec špatný, ne? Tohle ti prodám rovnou, holka. Podívám se, tohle si usnem, tohle otevřem, tohle mě mile překvapilo, za chvilku budeme mít maximální level, shotguny super, tohle ti rovnou prodám, holka. Vidíte někdo mýho drona? Jo, tady je, on se vždycky někde bugne, tak. Jak můžete vidět, tak on má droník, už má na sobě pušku, díky tomu můžu mít jako nový ty, to je samozřejmě taky modík, že můžeme mít prostě zbraně na modu, na něm, jsou slabý jak prase. On zombíkům dává třeba 20-30 damage. Ty zombíci mají 1500 HPček, on když do nich střílí, tak jim nedělá vůbec nic. Minimálně tady s tou sniperkou, co teďka má na sobě, jo. Tak, podíváme se, co bychom si od tebe mohli koupit. Mohli bychom si koupit magazíny, které nemáme. Což Big Hitters, super. Tak, Spear Hunter volume. Na munici. Robotic Drone Armor, gimme. Tak, co krásného máš dál? Nějaký munice mě nezajímají teďka momentálně. Pití jídlo mě nezajímá. Barvičky červený chceme. Skoupy, nezajímá, věci, co máš, mě teďka momentálně nezajímá, jelikož nejseš restoknutá, ty budeš až na 25. dny, tak tam ještě nejsou nový zbraně, který tu máme, což je další mod, který jsem přidal, já to mám fakt jako hromadu. Já vám ještě ukážu, jo, když třeba teďka napíšem SMG, tak podívejte se na to, jo, to bylo v těch skillech, když jsem vám ukazoval, že tady jsou ty další, tak tady vidíte, že kolik zbraní, třeba jenom pistolek nám to přidává, jo, kdy tady je prostě Colt, nádhera. SMGčko, jo, přidaný. Shotguny by neměly být odemčený všechny, nevím, proč je to tady buglí, protože to nemáme na té stovce, to máme na 49. Načítá se to s těma originálníma shotgunama, jo, zároveň. Jo, machine guny, prostě tady máte skara, ježiš, to je úplně úžasný, tady budeme mít hromadu zbraní. Já bych chtěl najít ještě nějaký mod na vystavování zbraní, protože my tu máme armor rack, ten by tady měl být, jo, máme tady armor rack. Což by měl být prostě, kam si vystavíte armory, protože já bych chtěl od každého setu, celého setu, mít právě armor rack jako v chodbě třeba nebo tak, takže já mám fakt jako namyšlený strašně moc okolo stavby, já miluji stavění v 7 Daysku, tak jak to moc nemusím jako v různých jiných hrách, tak v 7 Daysku fakt miluji stavění.
Takže mám namyšlený, že tam chci právě ty auta, chci tam ty armorky, chci tam mít vystavený ty legendární zbraně na těch podstavcích. A chtěl bych najít něco, kam bych mohl vystavovat právě i normální zbraně, že bychom si udělali šestkovou zbraň od všeho, co umíme craftit, a měli jsme to někde jako vystavený prostě v tom baráku. To je něco, co se mi brutálně líbí. Tak, mě zajímá jedno, jak bude vypadat sekira, když ji nabarvíme na červeno. Ne, tak tomu budeme chtít dát černou barvu určitě. Takže já tady modifajnu tohle na červenou a sekiře budeme chtít dát černou. To je prostě tak, jako máme katanu, to bude vypadat prostě líp. A ještě na shotgunu si dáme červenou. Na zbraních to prostě vypadá dobře, jo, že když se podíváte, tak prostě na té zbraně ta červená vypadá dobře nakombinovaná, jo, prostě tady na tom kulásku taky. A 100% i na těch zbraních, co budeme mít teďka na modech, to bude vypadat brutálně, jo. Máme tu autoshotgunu, tohle je strašně dobrá věc, ty vogo na Blood Moony. Černá sekira, takhle se mi to krásně líbí, máme dokonce černý ten. No tady tu píčovinku na opravování. Já si od tebe vezmu jakoukoliv jobu, kterou máš, něčem tady, co nejblíž to jde. Clear, Warity Tower, 100 metrů. A jdem na to. Tohle si ještě teďka v tomhle, v této epizodce dáme, 100%. Chci si vyzkoušet, neříkej mi, že to je tady tato. Já přemýšlím, jestli vám to tam hodit jako fakt celý, protože to prodlouží jako tohle video, ale někteří jste si psali, když tak mi to napište do komentářů, já se rozhodnu podle toho, čeho tam bude víc, jo, když tam budete víc psát, že to chcete prostříhaný, aby toho bylo ve videu víc, aby jsme třeba stihli 2-3 questy během jednoho videa, prostříhám to. Když to budete chtít, když tam bude prostě víc komentářů, že chcete vidět celý tady ty looty, že vás to prostě jako baví, nemám nic proti a ohodím tam celý looty prostě, jo. Takže jde se dovnitř, no. Tak to tady vykucháme, doufám, že máte otevřeno, nějaký z dveří nemáte. Tohle není final loot, to určitě není final loot. Já nevím, jak moc sneaky to chci jít, ale s tím SMGčkem to teoreticky jde. Má to 3,5 lepky, ok. Ale měl bych najít cestu jako dovnitř. Když to SMGčko jak one shotuje, je sexy. Já bych mohl ještě jít do skillů a rozdělit těch 8 skillů. Já teďka házím skilly tady do boomsticka, což nám dává, vylepšuje shotguny, což jsem chtěl. Deadeye nám vylepšuje co? Damage with rifles. Což by taky bylo fajn, to by nám machine gunu vylepšilo, ne? Myslím. Demolition expert nás nezajímá, spear quick ne. Tady jsou machine gunnery. Já nevím, jestli tohle je braný jako assault rifle. Jestli tohle je prostě, jestli machine gunna je assault rifle, nebo TDD, repair scrap with machine gun parts. Jo, ne, to je machine gunna. To by mělo být tady. Tohle by nám mělo vylepšovat tu, takže to si pointíky hodíme do tohohle. Já chci právě všechny jako střelný zbraně mít vylepšený, protože jich používám jako už hromadu. V agility máme všechno. Robotiky nepoužívám, což znamená, že teďka bych to hodil do Deadeye. Což nám bude dávat rifle, že jo. Yes. Takže dva pointíky semka a budeme mít mnohem víc ten. Já to sníkuju, ale nepotřebujem to sníkovat. Ale zajímá mě, kudma se dostanu. Dobrý den. Dovnitř, ježiš, tady to SMGčko je tak parádní věcička, tak parádní věcička. No, zombíci vevnitř jako, kurma se tam ale leze, jo, on je. To bude tím, že tady je start questu, já jsem idiot, takže se poleze dovnitř tudma. OK. To má podzemní garáž, kámo, tohle bude velký. Tohle bude sakra. Dobrý den. To bude sakra gigantický. OK, airdrop. Tohle se dá otevřít. Ty obrovský vrata. OK, mě to do sluchátek strašně moc řve. Doufám, že vám to řvát nebude, nebo nemělo by. To, co tamhle svítí zelenýho. Přemýšlím, jestli si můžu... kámo, vole, já jsem se lek. Tamhle ten o mě neví. OK. Já kdybych zhasl, tak to bude lepší.
ale to bych vám musel pak ve videu udělat tohle. Protože vy potřebujete vidět. Ten o mě neví, krásná práce. Vylútit všecko, co jde. Jo, on tam je prdelí, já si říkám. Ale furt o nás neví. OK. Podzemní garáže. Dobrý den. Tak. Jeden dole, druhý dole. Dveře zamčený, to si myslím, že se nějakým způsobem otevře tady někde. Jo, tady je páčka, předpokládám. A předpokládám dobře. Tak je tu někdo? Halo? Nějaký loot? Halo? Ne. Otevřem vrata, budem doufat, že tam nebude spousta... No, jako bude tam spousta kamarádů. OK, takže na tohle půjdem s katanou. Ježiš, tady ty debílci jsou docela problémoví. Tohle je důvod, proč chcete sneakovat, jako co to jde. Hele, divě, jako ztratím. Halo, a už o mě neví. Easy. Tak, krásně, tohle skrepuju. Já už ty věci, co tam padají, jako v oblečení, neprodávám. To prostě instantně skrepuju. Protože to není jako nějak extra nutný, ale tenhle barák bude obrovský, tohle budeme procházet, ježiš, tohle bude epizoda dlouhá. A jak říkám, proto mi napište do komentářů, jak to chcete, jestli to chcete více stříhaný, jenom zajímavý momenty nebo zombíci, jako už jenom to, že se podíváte, že tu máme 2 z 90 clear, takže já počítám, že když jsme v 26. What the fuck? Já počítám s tím, že když jsme ve 26. minutě. Tak... tady nikdo není, jsem čekal, že tu někdo bude. Tak ta epizoda bude mít hodinu, jenom kvůli tady tomuhle jednomu questíku, tyva. No, teoreticky to můžeme, jak říkám, proskipovat do toho Wastelandu, takže si třeba v každý epizod... Ojojoj, kámo. Kde seš? Jo, teoreticky to můžeme proskipovat do Wastelandu, vždycky třeba jenom s jedním questem v každý lokaci. Jo, on to jde vyprostřelit, jo. Ty jsi ještě vstal? OK. Takže bychom to mohli prostě skipnout. Máte tady něco dobrýho? No jasně, že máte. A dát si v každé lokaci jeden questík, aby jsme si prostě nějakým způsobem tu lokaci jako ukázali. Ale jak říkám, já pak chci Wasteland, protože tam chci stavět bázy. A to je pro mě teďka jako docela prioritní, nebo ne prioritní, ale další prostě point, kam se chci dostat, že jo? Začít stavět vlastní bázy. A... no takže výtah je v Rici. Druhý taky, ten je úplně nahoře, ten je v půlce. No jako jestli takhle budeme procházet každý patro kousek po kousku. Tohle máme uzavřený. A počítám s tím, že... dobrý, nespáleno, mi to tady nespálilo mi to tady prdel. Jo, tady se to vypíná. OK. Někdo doma? Tak žádný looty. Ježiš, tady je celý patro obrovský. Tam je venku zombík. Ten mě asi nějak extra nezajímá. Hromada místností, který můžem prolootit. Super, to potřebuju, 67 ze 75. Crucible dokonce už mám, já ho našel. Našel v lootu normálně Crucible, takže už ho craftit jako nemusím. Dobrý. Tady chrupká pán policajt. Tamhle chrupká někdo další.
Ty vole, těch zombíků tady je jako pak plná prdel. A my musíme fakt projít každý to patro prostě. My tu nemůžeme nechat žádnýho zombíka na volno. Určitě schodiště nahoru, kámo, tady je tolik míst, kam můžeš jít, kde můžou být ti hovádi. Prostě schovaní. To je úplně na pytel. Tady když někoho necháme, tak ten quest prostě nezvládneme dodělat. Jo. Tak. Jsem zvědavý, koho bude bavit takhle dlouhá epizoda, jako. Jestli tu vůbec někdo bude takovej. Tak. To je popatrovejš. Popatrovejš, ale píše mi to, že ještě tady jsou nějací chlápci. OK, tam se nedostanem, tam taky, tady seš mrtvej. Přijde, že tamhle někdo je. Já nechci moc chodit do zavřených dveří. A to by znamenalo, že je někde... O, dobrý den. Kde se tu vzal? On to musel propadnout, ty. O, boxík, který jsem tu málem zapomněl. Tak. A tím pádem zkusíme tamhle to schodiště. Proč mám pocit, že se tu respawnujou? Tady tenhle voces tady nebyl. Já nevím, jestli to jít jako víc mimo sneak, protože jako ty spawny jsou blbý, protože pak to musíte celý probíhat, hledat toho zombíka. Dobrý den, kterýho jste vynechali. Když nějakýho vynecháte. A vy vynechávat nechcete, zvlášť když je to jako quest na clear, že jo. Tak ukaž se, já do tebe takhle vyhodím všechny věci, super. A rovnou i to, co jde na prodej, což jsou všechny tady ty knížečky. Představíme si inventář, krásná práce. Tak tady uzamčený, OK, sem nemůžem. Nice, další recept odemčený, uzamčený, dobrý den. Tak. Tady se nám otevře na chodbu, teda na chodbu. Ven. Ty zdechni. Ty taky. Ty taky. Ty on vstal, ale nevěděl o nás a to jsme stáli vedle něj, tak to je mega. Dobrý. Tady je to čistý. Ještě ta budova je fakt gigantická, já jsem sotva v druhém patře, ty vole, a mám 12,90, jako. Tohle vždycky chcete vidět celý, lidi, jo? Tohle vždycky chcete vidět celý. Protože vás to někoho prostě jako baví čumět na to celý. Jako já nemám problém, mám dělat delší epizody, ale je to fakt jako obří. Ty místa tady, které jako jsou na procházení. Tak. Vidíte, kolik pater musíme projít jako toho baráku? Dobrý. Tohle je zamčený, takže musíme přes bazén. Jsem si ho málem nevšiml, ty vole, toho čokla. Tady je druhej. Ama se asi půjde dovnitř, předpokládám, že tohle je zavřený, jo. Ale my jsme dole něco nechali, přes ten vohýněk. Jak tady jsou zrovna ty tlustoši, ne? Jako... V rámci fitka, ty vole. Nice. Už to dalších věcí, které jako můžeme číst. Mě bylo úplně jasný, že tady někdo bude. Tady jsem čekal, že někdo bude taky. Ne, dobrý. Ale já jsem o to poschodí níž jako nechal ty a já nevím, jestli tady vůbec se někam jako můžem dostat.
No, tady pod schodama dole jsme nechali tu místnost, kterou jsme zhasli, takže já se tam půjdu podívat. A když tak se pak vyskládám semka zpátky nahoru. Tady pod tím schodištěm. Toto. Vůli munici. A nějakýmu, tomu se hodí, jako já nadávat nebudu. Vyskládáme se nahoru. Nějakým způsobem tady prostě projdem. Zpátky tam, kam jsme měli. Tohle si seberu. Tohle taky, děkuji. Vyhodíme do drona bordelář. A on si vždycky nabere, máme všem, v něm všechno, co bychom potřebovali, kdyby nás někdo nakazil. Sezbírali jsme nějaký žrádlo, jako hotový jídlo, nebo ještě ne? Jo, tady. Protože já bych to rád jako vyplýtval dřív než ty stew. Takže já žrádlo, co najdem vždycky. Jo, tady se zase schodiště rozbitý. Chápu. Takže zase postupně. Tak tady někdo bude 100%. O, ne? OK. No já armory skrepuju, protože si budeme chtít vyrobit. Ne, hoši, uklidníme to. Jo, jasný. Já jsem chtěl mlátit do hlavy, a ne. Klídek. Já slyším toho podělenýho ptáka. Nejhorší, že oni jak mlátí, tak probouzí ostatní, že jo. Počkej, já bych mohl zase sníkovat. Dobrý. Vememe to tady přes kuchyňku. Ne, jestli tady nenajdem nějaký žrádlo. Hotový. Kdo má prostě materiály v kuchyni, jo, naházený. Ok, vypadá to, že nic, co bychom mohli sníst. Tohle je loknutý. Dobrý den. Tak. Shotguny, 4. Kde seš ty ptačisko? A neser mě. Ještě je tu někde jeden. Ten je někde nad náma. Tak, koukám, že tu má to nikam nevede. My máme 0, kámo. Zjistitelnost, když sprintuju. To je dobrý. Tak, tady Tunma se dovnitř dostanem. A mě zajímá, jestli nenajdu ještě něco tady. Ne. Zombíky. Pána policajta. Munice máme dost. Jako, to se musí nechat. Nice. Tak, skrepnem, tam to půjde pak do obchodu. Tady se dovnitř taky nedostanem, myslím. Z druhé strany. Loklí. Ale já to potřebuji projít, protože jestli bychom tady nechali být jednoho zombíka. Nice. Tak bychom byli v rici. Jakože hodně v rici. To není loot. Jo, takže tunma se taky dalo dostat dovnitř, chápu. OK. A dál tam nic nebylo. To už je místo, kudma jsme přišli, ne? Ne, tohle otevřít jde. Hele, tady je... Nest. OK, a tam je to z druhé strany. Já se podívám, co pak máme tady. Tajná kuchyňka. Jestli tam bude něco dobrého k... i hned spapání, tak to spapáme. Jen pytel mouky. Tady se dál dostane, jde. Tohle je maso, který se dá sežrat, že jo. Ale sebere mi vodu. Ale já mám vody dost, takže to mě nevadí. Takže do sebe kopneme tady masíčka. Kopneme do sebe vody. 38 minut, jo. A stále nejsme v tom. Tohle bude ultra dlouhý díl, no ale... Vy jste si to vysomrovali, tak doufám, že budete spokojení. Tak. Super, věci se nám nastakujou a jdem. Jo, jsme 29, teda 25 z 90, takže ještě máme co dělat, ale tak to chcete. Nebo tak jste si to minimálně psali. Takže...
To myslím, že někdo bude chrápat tady. Pistolky rozeberem. Tady nikdo není. Nope. OK, jdem dál. Nesmíme fakt nikoho vynechat, no. Protože když vynecháme být jedinýho zomboně, tak nám ho to sice jako ukáže, kde jsou. Ale to vy nechcete, že jo. Blbej had, ty vole. To mi chceš říct, že to mám přeskočit semka, jo. A vidíš tamhle nahoru, počkej, ale to je cesta nahoru, OK. OK, ale mě zajímá ten druhý venek, protože bychom odemčeli tyhle dveře, ale odemčeli jsme i ty na druhé straně, že jo. Já tady teďka dělám šílený bordel tím, že běhám. Tohle jsme otevřeli. A tady nechci nikoho nechat. Jo, ale to je loklý. Aha, tak tohle byl jenom jako hajzlík a nic, protože tady tudma se nedostaneme pryč. Jo, takže jsme to měli vlastně obejít. Takže je dobrý chodit hned jako do prvních míst, co vám to nabídne. Jako, já vím, že ty budovy jsou dělaný intuitivně, aby vás provázely jako postupně celou budovu, abyste se právě nemuseli pak jako vracet na různý místa a tak. Takže tohle jako chápu. Tak. Šplháme nahoru, předpokládám, že sem a do víta. Tohle vám ale střihnu, tu cestu tam zpátky, ty vole. Tak jsme tu zpět. Tentokrát už správně, ty vole, obcházet to celý byl oprus, ty vole. No. Dobrý den. Hlavu ven. Nice, to mi dej. Tak počkej. Otevřem tě, našupem do tebe věci, včetně tohodle. To začíná mít fakt jako zase zaplněný ten inventář strašně rychle. No, už jsem se lekl, ne, to sice kolikrát zamčený třeba tady ty věci. Tamhle někdo chrupká. Tak, uklidíme se. Rozeberem, použijem na 60, 79, krásná práce, teda 69. Tak, co dobrýho tady máš? Kavčo bych do sebe ale taky jedno mohl kopnout. Trošku staminky se pohrotí. Tohle do sebe hodíme. Nějaký žrádlo, pro toho chci jako nacházet, že jo? To je to důležitý, máme level a pík. Já teďka přemýšlím, jestli máme jít ven. Nebo ne. To já už jsem chtěl říct, že no, vypadá to, že nás to donutí, jako vyjít ven úplně z budovy. Nějaký papírusy, tohle se lutit nedá. Nikdo tu nechrupká. Na nějaký skříníky na vylutění. Jo, pardon. Sneaky píky. 30 z 90, jsme v třetině, jo? Lidi. V třetině. 45. minuta videa. A já vám tady jako skoro nic stříhat nebudu, protože jste si o to řekl... Jo, tady jsem byl, ty vole, co dělám. Protože jste si o to jako žadonili. Ale jak říkám, napište mi do komentářů, já když tak můžu videa vždycky zkrátit, to ničemu jako nevadí. Držubu. Tak. Jo, videa prostě můžu další zase zkrátit. Jak říkám, je to na vás, jo, prostě já to hraju po svým, to samozřejmě, jo. Kámo, já se sám posral, zařval a otočil se, vole. Já to hraju... Samozřejmě to hraju jako po svým, ale stříhat to můžu po vašem, když to tak řeknu. A rád to budu sestříhávat tak, aby se vám na to koukalo jako dobře, že jo. Já jsem ty rychlý střihy dělal právě proto, abyste se nenudili, aby to bylo svížnější, tady ty průchody. A tak, ale někteří, říkám, stěžovali jste si, že to prostříhaný je ubrání hodně věcí, co byste chtěli jako reálně vidět, takže... Nic jedlýho.
Já můžu vlastně žrát i sendviče, že? Teďka. Sebere mi to ty hápka? Jo, sebere mi to hápka. Ale nemělo by mi to dát už to disaster, protože máme iron gut na maximum. Máme žaludek z železa. OK. Tady půlka budovy zdevastovaná, super. Já nevím, kudy tudy dál. Tak počkej. Jo, tohle byl ten vchod do kuchyně. Tady jsme byli, že jo, jo. Tady se dá ještě na rozbitý záchod. Dá se vylutit ta toaleta, OK. Tak, dobrý den. Mně se líbí, jak to zničíte a muchy jsou pryč. Tak. Tady je toilet. Žádný looty navíc. Tady jsme byli. Což znamená, že naše cesta teďka vede jako ven. Nemýlím-li se tudy. Do dalšího patra. Vypadá to tak. O další level up. Level 194. 6 pointíků. Dead eye. 3 tam hnedka šupnem. OK. Vyřešeno. Tak. Já ty pointy rozdělím až potom, protože teď, když se tím budu zaobírat, tak mi tady může vlíct nějaký zombík. Já sobě, abych se u toho zase podělal, jak se znám. Tak, tady předpokládám, že půjdem dál. O. Ups, to už byl poslední. 75 ze 75. Tak, naházíme do tebe, co půjde, plus tohle, tohle skrepnem. A máme zase něco prázdnější inventář, super. Tady nikdo. Tady taky vypadá, že je clear. Tak asi tudy, ne? Hele, tady je zaseklý výtah a v sobě má jenom loot. Nic. Místa, na který se nedostaneme, řešit nebudem. No samozřejmě by člověk mohl jako prokácet, jako rozbít dveře a tak podobně, ale vy se tím ubíráte o tu cestu kompletním zařízením. Jo, to bych mohl sežrat. To je true. Tak. Dobrý den. Dobrý den a naschledanou. Tak. Nahoru se nedá, takže tudy. Já projdu tak, abych tě viděl na hlavu. Ven se nedá, takže tady půjdeme nahoru, předpokládám. Tak. Nemusíme hnedka přebíjet, že jo. Nějaký popcorn. O, dobrý den. Už čekáte na to, až umřete. Někdo ve skříni? Ne. Ven se dá. Dá se projít ven. Dá se to obejít a dá se tady otevřít dveře. OK, ale mě zajímají první tyhle dveře, což bude pravděpodobně záchod. Yes. Ve kterým nic víc nebude, takže jsem se tady zdržoval 50 minut. Nejsem ani v půlce. Nejsem ani v půlce. Tak. A lidi, já si myslím, že vzhledem k tomu, že chci hlavně vědět váš názor na to, na ty průchody, jak to chcete, jestli to chcete mít víc prostříhaný a tak. Tohle je žebřík? Jo, tohle je žebřík. Že se tady dají dolů, jo. Tak já to tady střihnu a ukážu se až u finálního lootu, protože natáčím 50 minut, což znamená, že to video už má okolo... O, tohle byla zhovádělost. Že už to video má okolo 50 minut, 100%. Takže... kámo. Kde ses tady vzal, vole? Ah.
A říkám, já nechci tohle video mít zase jako dvouhodinový, protože než bychom se dostali nahoru, tak ten. Takže já vám to tady katnu a uvidíme se u finálního lutu. Jedna z věcí, lidičky, co se musí nechat, je, že když už jsme jako téměř na vrcholu, furt nejsem na konci, jo, takže tohle není prostřih jako na finální loot, ale vylezli jsme úplně nahoru, ještě polezeme o pár pater níž to dočistit, vidíte, že mám 80 z 90, tak ten výhled je nádherný. Ty hory v pozadí, tady, tamhle vzadu, ty budovy, ta mlha v tom spáleném biomu, tohle je krásný, ty vole. Tak lidičky, vypadá to, že už jsem tu u finálního lootu. Nevím, jestli jsem vyklíroval všechny zombíky správně, to uvidíme až teďka. Jsou tady na tomhle patře, už jsou tady poslední, tady ti hovada. Jo, tady je jedno a tam je druhý a já si nemyslím, že to bude all in. No, máme furt 87. 88. Nemyslím si, že nám prošlo, že bychom dali všecko. Hele, augur, to je na prodání, to je super. Naházíme bordelo semka. Tohle je můj inventář teďka. No a tady vidíte, že už žádný zombíci nejsou. A mě to bohužel ani neukazuje, kde jsou, jestli jsou. Dá se vejít dovnitř? Jo, tudma jsem propadl. Já i když teďka prostě vstanu, budu tady běhat, tak mě to tady asi nic neaktivuje. A bohužel mi to neukazuje ani, jestli tu někde jsou poslední hovádi nebo nejsou. Takže to budu muset jít ještě jako najít. Tak tohle je všechno na prodání. Nějaká munice je super. M240 machine guna. Nemůžeme, jestli je to silnější nebo slabší, tohle vypadá, že slabší, jenom že má větší magazine size a rychleji střílí, no. Ale berem jako pětková domů, myslím si, že já budu moc pak vyrábět šestkový. Takže možná ji ve finále jako rozeberu. A víte co, ono to bude zabírat místo v inventáře, my nechcem pětkový, my chcem šestkový a šestkový budu vyrábět, což znamená, že stejně to není lepší než to, co máme, takže to nebudem používat. A ukaž drone, vem si všechny věci, tohle prodáme všechno, nepotřebujem. Padlo mi česí na Rodhot, tady v těch lootech. Tady ještě nějaký bordel, nice. A teďka finální česta. Unlocknout a jdem se na to podívat. Jen tak mimochodem, lidičky, vy to máte stříhnutý, myslím si, že někde pod hodinu, řekl bych. A já natáčím hodinu a 20 minut. Skrpnu, skrpnu, prodám. Autička super. Tohle taky super. Na prodej. Tak. Do tebe se vyhází. Co pak bude tady? Píťo a nějaká tuna fish. Jo, já jsem vlastně nežraný, to bylo úplně zbytečný, nevadí. Já se spíš napiju. Tak. Tohle do tebe můžu vyhodit, tohle si nechám. A tohle je náš finální loot, jako žádná zbraň, nic takovýho. Ale problém teďka bude najít zombíky. Protože máme 88 z 90, někde jsme někoho nechali. A já nevím kde. Takže to tady jdu zkusit proběhnout a uvidíme. Jo, jasný, tady se nám otevřel výtah. Ale nevypadá to, že by se nám otevřeli jako někde zomboni, jo. Otevřou se všelijaký dvířka. Já jdu najít ty zombíky, skočíme, o, už vidím. Už tady nějakýho někde vidím, ztracenca. Tady na tom patře to vypadá. Teďka už se s tím nebudu srát. Teďka už se prokopu dovnitř. Tak. Ukaž se, kde jsem tě nechal. Ježiš, ono to bere to ptačisko. Ty jsi byl jako poslední? Ty jsi byl za dva? OK. Tak tady to můžeme se skákat dolů.
Já jsem myslel, že to budu se střihnout, abych ho našel. Chlapci moji. Tady se jich potuluje, sorry kámo, tady se jich potuluje jako mraky, že? Sednem na motorku. Z jaký strany? Z téhle strany máme u Jen ty naše bedínky. Tak. Tebe vykuchám. Z tebe si vemu, co potřebujem. Prostě se tady vyhážem. Vyhážem tu všecky kraviny. Já můžu udělat tohle, že jo? Takhle. Krásná práce. Necháme to tady vyházený, prostě nepotřebujeme nějak srovnaný inventář. Tohle se srovná, až přijedeme domů. Tohle je náš momentální loot, že nějaký pívečka tady máme. Krásná práce. A teďka si od tebe vezmu všechno, co jdem prodat. K Jen a jdem si pro odměnu k Jen. A myslím si, že příští epizodu uděláme, dá se říct, na podobném principu. Pojedeme do dalšího biomu, vezmeme od ní ten quest, pojedeme do dalšího biomu, přesuneme se tam, takže ty stýlový česky jsem tady dělal jako úplně zbytečně, s takovým množství stačila jedna. A pojedeme do dalšího biomu a tam si uděláme jeden pitkový questík, no. Ona tady má ještě jako, ještě prolutit bych ji tady mohl, to ještě proběhnu. Ale teďka momentálně Ginisko. Jak vidíte, mám i dobrý dropy, jako za questy, a to kvůli tomu, že tu mám zase modík na questy, aby jsme měli lepší ty. Já vždycky beru party. A z tohohle si vemu Forge Steel, protože to mi pomůže udělat si další steelový bedny na to cestování, na to přecestování k dalšímu tomu. Ukaž mi inventář. Já ti tady prodám všechny tyhle krásné věcičky. 33 knížek, ty vole, na žrádlo. 45 tisíc XPček jenom za to, že jsme jí to prodali. Ona tady nic nového nemá, protože restokuješ pozítří. Tak. Jasný. Tohle ti hodím, kámo. Máme krásných 129 tisíc. Jako, to je luxus. Každopádně lidičky, nezapomeňte mi dolů do komentářů napsat, co, jak se vám líbí ty prostředí, jak to dělat, jestli chcete, abych v nějakých zónách strávil víc času. Protože já bych teoreticky potom, jak si budeme stavit bázi, tak chtěl dělat to, že si někam vycestujeme. Jo, třeba do nějakého biomu tady za Jen, vezmeme si vodní questík, uděláme to takový jako víc... dá se říct roleplayový, že budeme lítat jako od obchodníku k obchodníkovi, budeme se vracet, tím pádem budeme využívat i ty auta, helikoptéry a tak podobně, jo, já to, co znamená, že v tomhle biomu nejsme naposled, jenom mě zajímá, jestli ho chcete ještě vidět. A každopádně, já spíš přemýšlím, že já teďka půjdu streamovat a otevřu si ty jednotlivý tradery a... budete mít pak záznam ze streamu samozřejmě, kde se na to budete moc podívat. Já bych si chtěl otevřít tradery a dostat se až do toho Wastelandu, aby jsme v příští epizodě si ukázali už rovnou Wasteland. A pak se budeme vracet do sněžního biomu i do pouštního biomu se budeme vracet 100%, protože tam chci prozkoumávat ty budovy, jelikož jsou v každém biomu jiný, jinak stavěný. Chtěl bych je prolítnout, takže to určitě ještě uvidíte na video, to se nebojte, ale teďka asi budu streamovat dneska odpoledne a posunem se až skoro do Wastelandu, protože bych chtěl už začít jako i se stavením báze, aby jsme začali dělat epizody třeba jednu budovací a jednu zkoumací, jednu budovací, jednu zkoumací a takhle to střídat. Každopádně lidičky, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte hodit like, pokud chcete vidět další videa, které vychází na daily bázi, hoďte odběr, nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože se vždycky hodí, pobustí to mě i samotný video. Nezapomeňte se podívat dolů do popisku videa, kde najdete můj Discord, kde každý víkend rozdávám Steam klíče, už jich je venku 18 těch Steam klíčů. Nebo komunitní disko AG Teamu, kde najdete další malé tvůrce. No a mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem, a to máte můj obrovský dík, jestli jste tu hodinku dali. A uvidíme se u další epizody. Čau, čau.